Jdeme hodně rychle do draftu tady. Co? Wow, Serafin Event Skarner ban. Ash first pick. Yone Aurora Jack. Oni vemu Kaisu, Kais do Ash není moc dobrá. A hraje to dobře. A raději bych ho viděl na té Kais než Ezrealovi, no. Jako Masu hraje tu Kais, to je jeho nejlepší champ. Ezreal mě zatím tolik nepřesvědčil, ale je to dobrý pick na Worlds, rozhodně, je to safe. What have they got cooking for this draft? They are at match point with who pretty much everyone considered to be the best team in the world coming into it. I don't know if I like this. Ta Oriana se mi nelíbí, ale zase no, uvidíme. Tak jsme zase vyhráli hru, jdeme na red side a jdeme hrát to, co nefungovalo předtím. Nezapomeňme prosím ještě piknout Nunuho. Ale pozor, Nocturne je open teďka. Oni normálně oni banovali Nocturnu místo Jaxe, teď banili Jaxe. Tady Nocturne Oriana je hrozně dobrá kombo proti Ashe. A i proti Nidalee to je good. Jo, akorát Nidalee může stavit hodinky. Vlastně ty nechceš hrát Nocturne Oriana jenom proti čempům, který můžou mít hodinky. Jo. Tyhle Tristana, fajn. Tady to bude Nocturne určitě. Oni to banovali předtím, tu Tristanu FlyQuest totiž. Ona je dobrá i do Nocturne Oriany. But pairing with an Italy means they do need some frontline. They do need some support to actually create space for these carries. To pro Nocturne, ne? Rakan, OK. Rakan je good. Aspoň víme, že tentokrát nemůžou poslat ten draft tak, aby přišel ke Sidin, nejspíš už. Earlier, we saw them come up with the Nunu and the Renekton. Perhaps those will be where we see big shifts. Of course, with the Jax gone, maybe they want to run back the Renekton again. You guys know very well how comfortable Bwipo is on the champion. Yeah. But the question is, how will they round out this draft? I'm not expecting something like a Sejuani. Maybe they want to go for something a little more aggressive. On to jako hraje Inspire na to, že to nehraje, ale jestli to nebanou, tak to podle mě zahraje. Tady to, že nepikli Nocturne na trojce, tak to takový low-key vypadá, že nehraje Nocturne, víš? Jako je to takový mind game zase. Getting there faster. The Zinjao going to be the first ban from Gen.G. Remember, this was Inspired's pick in the game one when FlyQuest first shocked everyone, took their first win in the Zin je dobrý ban, ten je výborný ban. Ten je jako Ashe Tristana je mega bad proti Zinovi. Ale ty tady toho Nocturna musíš hrát, i když to neumíš prostě. Jako jo, no. Tady z tohohle spotu. Prostě bereš Nocturna a nepřemýšlíš. Je to fakt hodně dobrý do ty Ashe, no. Je to dobrý do Nidalee. Je to dobrý do Ashe. Potřebuješ AD damage, protože máš zase Ezreal Oriana. Jo. Jarvana tady prostě nehraješ. A Muma hrát nemůžeš. Oni to podle mě nebanou toho Nocturna, fakt. No, fakt že jo. Oni fakt spolíhají na to, že to nehraje, podle mě. No, tady spolíhají na to, že to nehraje. Tady to jednoznačně spolíhají na to, že to nehraje. But it looks like the Renekton priority is going to come through for Bwipo. Yeah, I mean, I think it makes a lot of sense. In my opinion, it is Bwipo's best champion. It is a lot of comfort, and it's also a denial. A my to fakt nehrajem, vole. No, my to prostě opravdu nehrajem. Uvidíme, ještě to může 5 picknout, uvidíme. Ale jako nechávají Inspireda na last pick je dobrý. Jo, ale když už ho nechávají na last pick, tak to má nějaký důvod. A už surely nepřijde P5 Nocturne. No, ano. Ten by přišel už dávno. To bys nechal counterpick na top lane. Jo. Pro Vipa. Ty vole, jako Maokai, tady Nocturne by byl tady fakt dobrý, ale. Počkej, ten Maokai support? Aha, jo. Ne, mám tady. Jejda. To je zvláštní, to je hodně zvláštní. Mají tady jako, Maokai support je dobrý disengage. Xante je dobrý disengage, má jako dobrý disengage. Prosím tě, nepěkně nějakýho AP champa, vole. Sejuani, ne.
Jako Seju je dobrá, domáka je... Do nedali... Nevidím jim. Nevěřím jim. Ta Seju se mi moc nelíbí, no. Tady jim nevěřím s tímhle. Nemáme jako Gen.G draft se mi taky nelíbí. Gen.G draft se mi taky nelíbí, ale mají dobrý disengage. Maokai disengage, na každém jednom hráči. Ash disengage, Xante disengage a pak mají double AD comp, no. Ale tohle je typický Gen.G komp s tím, co oni hrávali dřív, že jo? Když to bylo dobrý. A hlavně tam mají to, že mají damage, jo? Tuhle hru prostě, oni fakt teďka pikli double AD comp, aby nedoskali outskill od těch FlyQuest. Souhlasím, podle mě nemáme damage do Xanteho, nevyhráváme front to back a nemáme dobrý setup na bombo combo. Myslím si, že draft je zase prostě prázdnej, vole. Je to jak vomáčka, která, vole, není nasolená. Gen.G asi lane swap, no. Asi určitě, s tím Xantem určitě lane swapujou. Ale oni by měli matchnout, FlyQuesty správně měli matchnout lane swap a feednout Renekton se Sejuani. Jenže oni FlyQuest nikdy nematchou lane swap, to je ten problém. No, hele, jako furt je to 1-2 pro FlyQuest, furt jsou na match pointu a i když prohrajou tuhle hru, tak mají tu pátou hru a mají na blue side tu pátou hru. No, ano. Což je velice good. A oni teda jako banujou Auroru na blue side, takže to není zas tak good, ale uvidíme. Tady Gen.G chcou lane swapovat, je to tutovka. Teď uvidíme, jestli FlyQuest budou chtít matchovat, měli by chtít matchovat, protože aim mají dobrou bot, jako Ash má není zas tak silný. A Renekton Sejuani chce prostě mít high level a počkej, důležitá blue side, protože dostaneš jeden prior pick. Ty musíš na red side banovat Yone, Aurora a Skarnet. A můžeš si pak picknout, co chceš. V tomhle případě soupeř dostal tu Ashku, že jo? Jo, teďka dostali Ash, no, což je jako právě. No. Oni ten lane swap nemačou, i když ví, že to je lane swap. To mi trošku vadí na těch FlyQuest. Busio taky jede biturbo. Hele, Vipo už se neklepe. You're just gonna get outplayed in the team fight, right? And watching some of these fights, it really Viturbo? does feel like Quad and Masu are stepping up, and Busio and Inspired and Bubba are all playing to a level where you're like, you know what? If the game is even, maybe we just win. And I think that is a feeling that I haven't really had before. Tyjo, co? Co? Chovy to choukuje, když on tam vidí Rakana a pak jumpne in na Orianu. Halo? Co On je nervózní, vole. Co to bylo? To bylo? On si myslel, že to je jeho support, nebo já nevím. To vypadalo, kdyby si myslel, že to je jeho support a pak zjistil, že to jeho support není. Ale oni ho nemají jak zabít bez flashe, je to irrelevant. Jo, Tristana neumře na vidu, když nemá flash proti Sejuani Oriana. Správná odpověď je, že Tristana neumře na midlane nikdy, je úplně jedno, jestli má flash nebo nemá. To nejde zabít ten champ. Ezreal solo farmí, ale zase Xante taky solo farmí. Zatímco Renekton nesolo farmí, ten si sharuje s tím, s Rakanem celou dobu. O, Lehens musí flashnout, ale ten podle mě umře no matter what, oni flashnou za ním, ne? Neflashnou? Ne. Spokojí se s tím. Za mě zvláštní, abych to chaseoval teda. To byl kill, chaseoval, no, to byl kill. Jako Rakan Seju flash a je to kill. Nechtějí to posrat, nechtějí to overchase. No tam jediný co, tak Seju chce farmit, nechce být behind na Nidalee. Oni by tam chaseovali Maokaje a pak by byl třeba 2 campy behind na tou Nidalee. Stému vybral celou jungle. Jo, to stejně mu veme, že jo, to prostě... A ještě mu tady vzal Skatla, jako Nidalee je hrozně ahead. Ten pathing nebyl good, no, od Inspira.
Právě naopak teďka, kdyby chaseoval ten kill, tak No, bude enemy tak jungle. veme, jo, je to tak, A no. relatively calm early game. No significant advantages gained either side. A Xante je trošičku ahead z toho, jak Renekton farmil si supportem. Ezreal je full level ahead. To je hodně, ten Ezreal je hodně ahead, protože byl solo expit celou hru. Back at MSI. MSI was the first time a North American team was eliminated in play-ins at an international event. Ale Seju je hodně behind a bude ho ještě víc behind teďka. And now he's bouncing back here in Worlds, having some amazing plays. Masu has carried so many Tady ten Nidalee, to je first blood v podstatě Nidalee ahead. North America has always had this stigma. Teďka má Wolfy, Blue, Wraithy a double CS. Ale zase výhoda pro Fly je ta, že Nidalee, když je double CS, tak to není zas tak... Jako Nidalee může být hodně ahead a stejně ten champ není zas tak silný. Masu to tady celkem jako snipuje. A s tím level advantagem. Nidalee, když je ahead, tak není silná? No, jakoby je, ale... Když je Nidalee 2k gold ahead, tak když je Nocturne 2k gold ahead, tak je to velký rozdíl, víš, jak myslím? Jo, ok. Že proti jednomu se to nedá hrát, proti tomu druhému se to dá jako svým způsobem zahrát. Their composition gives them some decent early game strengths. Once again, getting their hands on the Ashe. Nidalee is a jungler for Canyon, is someone that, I mean, just look at the farm already in the jungle. Canyon has been running around the map, stealing camps away from Inspired. He's about to tick over. Tam se mi nelíbí, že Chovy je 51 CS proti Oriance. Perma skáče in. Jakmile Tristana může perma skákat, to jim bez No, tak je to prostě free, no. Tak prohraješ linku za jakýkoliv čempa. Jo, je to tak, no. Oni to tady chcou nabejtit, ale Chovy tady nemůže umřít. No, zraka nemůže, actually. Ash CS, no Ash je hodně behind, no, protože Ezreal farmil 1v1 proti Xantemu a Ash nefarmila 1v1, ale 1v2. Moc čísel. Moc čísel. Ale zase Ash je takový champ, který nepotřebuje goldy. Ona je víc utility než jako carry. Masu hraje fakt pěkně, ty jo. Proto když to hrajou evropský týmy, tak je to hrozný bait. Jo, ty musíš, jako z Ashe musíš prostě dát goldy někomu jinému, jako je třeba Tristana, no, tady tu léru. Jako Ashe Tristana je výborný, protože ty máš keríčko na midu a Ashka je support, jakoby. It's a really good trade from Inspired. Right place, right time. You don't want to concede all objectives. Já než začnou team fighty, jak se tady chci rychle... in game 2, and that's one of the big annotations we are seeing here in this game. Again, though, you see Pays matching into this Renekton. He's having a bit of a rough time, but ultimately he's still in a fine position, has the level advantage, hasn't died early. Oh, ty vogo, ok. A on prostě jde in? Ty vole! Ok, tak... Xante, no. Co si děláš, predál? Top lane balanced. Tank top lane, Chain West, Doran Shield. 1v2. Ježišmarja, to je animal. And he secures first blood for Gen.G. I mean, that is just absolutely massive there for Gen.G. Dívej na to, dívej na to, dívej na to. To není možný. Co to je za čampa? Masu realizes, you know what? I'm actually just dead. Flash is there on Keen. He has too many dashes when he is in the all-out. The flash would not do anything for him, so he elects to hold on to it. But that over-aggressive shift. A proč Ezreal neflashnul ten další knockup? Tam jako neměl umřít vůbec, tak kdyby flashnul ten knockup. Ok, co se stalo? No, Ezreal Rakan hitou věž a Xante 1v2 zabil. Prostě 100 to 0 one-shotnul Ezreala 1v2. It's important to always add that caveat of the overall gold state, and the reality is, even with that kill, Pays finds himself
About 550 gold behind. As Zell was talking about it earlier, the experience and gold deficit that Pace has found himself in is a pretty significant one. Absolutely. Jak to, že je Pace tak behind, ty vole, přesto. On dostával hodně velký on byl level behind z toho lane swapu a dostával hodně velký zone. Že to Masu to hrál dobře, že zonili dobře. Ash Maoka je strašně dogshit linka, jako fakt hrozně špatná linka. Oni abusovali ten fakt toho, že měli level advantage a že ta linka je slabá a zonovali je od expu. Proč tady byl dobrý teda Maokai? Jako peel, no, jako scalující peel. OK, tohle vypadá slušně. Nice! Dobrý Škoda, flash. že to nemá Oriana teda, ale nevadí, nevadí. Máme flash ještě navíc. To zahrál dobře s tou sedžou. Dobrý. No nic, jdu koupit Xanteho, zatím. Odpověď z chatu. Nejsi keen, kámo. And you can see the pressure mounting on Gen.G. That is not normally a mistake Chovy would make, wasting the flash with no. Teď Chovy ale to hodně choukuje. Level 1 chouknul, teďka tady nebuffernu nic, neflashnu nic. He's been in this position many times before, by the way. The expectations for Chovy are not new. He's been regarded as a top-tier talent for many years, and even last year, falling short in the quarterfinals. Snapy hrál Xanteo a nevypadalo to tak broken. To bylo surely tím reworkem, co dostal. Jo. To je jiný patch, víš? To je jiný patch. To si vyprošuju tohle. A můžou ho dive, no, jestli nemyslím. Můžou, Já myslím, že můžou. Tankou Infinite, hele, tenhle hands. Jo. 3 grubíky. Většinou, jakmile máš aspoň jednoho aftershock uživatele, jak to zvládáš prostě. Jo. Vemou first turretu, to je moje otázka. Oni mají 3 gruby, takže když to hitujou 2 lidi, dostává to true damage. Oni vemou celou turretu, ty bláho. Tak to je hodně dobrý play. Ty grubíci jsou hrozně broken. Jak to dává true damage. A hlavně teďka ještě funguje Fortify, ne? V 10. v 11. nebo už ne? Fortify je to, že to má více armor Magic Resist? Jo, že to play je ještě silnější, myslím. Do 5. minuty jenom. Aha, ok. Ale že jo, ta tureta má, ona měla 400 armor, jo, ta tureta na bot, protože oni to hitovali ve 4 lidech. A ono to dostává víc extra armor Magic Resist, čím víc lidí to hituje. Ale je to irrelevant, protože... Jo, okay. Oni to nerfli a je to jenom na třetinu hodnoty, co to bylo předtím, za každýho hráče. Jo. To znamená, oni chtěli právě zamezit tomu, aby se hráli lane swapy tím, že když groupneš na botu a půjdeš pro věž, tak to stihneš pushnout. Jo. Takže to jako buffly, myslíš? Jako, že to má víc Magic Resistu a armoru, nebo? Ne, právě že naopak. Aby jako se to, abys dostával punishment za to. Chápeš? Jo, chápu. Jo, že to prostě vemeš ve 3 lidech rychleji, jo. Přesně tak. Jako teďka to udělali vlastně, přesně Gen.G využili vlastně té změny v tom patchi. No a najednou Xante je 1100 goldu head, no. A Ash je even, anyway. To byl mega dobrý play od nich. Dobrý flash. Počkej, tady to zahrát. Možná, to se dá hrát možná. Tady jsou asi dead. To se dá hrát. Kam jedeš, vole, vrať se! Pojďte mu někdo, ale, vole! Špatně, on chtěl zautit tu Orianu. Ale tady mají zase 3 gruby a turetu. Tady to je huge, že neumřeli FlyQuest. Já jsem si myslel, že tam jsou oba dead. A zase mají 3, zase to hitujou s grubíkama. Tyjo, grubíci jsou fakt jako game breaking od té doby, co je buffnuli. Jo. Jsou na liveu stejný, nebo dostali nerf? Furt jsou silný, no. Furt je to stejně OP. Jako já teď hraju Trundla, takže nevím, jestli jsem se zmínil už. Jo, bac. Jo, takže já o grabících něco vím, vlastně jsem tak trochu expert přes grabíky myself. Tak trochu expert říkáš, jo. Tristana 1v1 proti Ezrealovi, to není dobré. Jako Ezreal tady dostává hrozně moc solo expu, jo, má fakt level advantage furt před tu Ashe, což je good.
Ale Tristana ho zabije 1v1. Takže tady to pro Tristanku je lepší. Až je na midu lepší, je víc safe. Tady to hrajou Gen.G dobře. Dobře mají dobrý lane assignmenty. A nesmíme zapomínat tuhle hru, že FlyQuest jsou 2-1. OK. 2-1. Oni, i když tuhle hru prohrajou, pokud ji prohrajou, tak mají furt 5. hru. There's not really any big points of pressure that they have access to right now. It's difficult to send Orianna off to a side lane. They're keeping Masu over there, whereas Gen.G have already brought Pays over. And the threat of that arrow onto quad is something. Jo, pak se kouknu na ten hitpoint, no. Já se nemůžu smířit s tím, že jsme na P5 tady pekli Sejuani s prioritou na Orianu v early rotacích. Když prostě se to zkusilo už jednou pro FlyQuest a nevyšlo to, co čekáme, že se stane jinak, kromě toho, že nevezmeme Nunuho. A ono je to tak zajímavé, že oni nemyslím, prostě ty dvě hry, co draftili, tak prostě mají mega dobrý komp, že prostě nemají damage. A že to outscalujou a že jim stačí nic nedělat a je to easy to play. A pak 2 hry úplně na inti ten komp, tak já nechápu, jako, co se děje, víš, že jestli je to prostě štěstí, nebo kdo to tam intí. Já to jako, tohle opravdu nerespektuju. Nelíbí se mi to vůbec, protože já tady nevidím moc velký win kondice mimo dobrý bombo combo, který nevím, jestli zvládnou nasetupovat. Sidelane nevyhráváš, Ne no. front to back prohráváš. Jo. Tady jako všechno prohráváš. Já vlastně, jo, já nevím, co tím básník chtěl říct tady tím draftem. Nevyplatilo se nechat tu věž? Umřít, jo, vyplatil. Naklad je dead. Dobré, flash. A ještě dožne Ezreal. Ale počkej, tady možná jsou... Je tam Busil, to možná půjde. Nice, Masu kill. On umře na Sejuani, no. Nevadí, bere se Juany to bere. Pěkně, aspoň flash, to je dobré, to je hodně nice. My turetu vzali, teď uvidíme, jestli budou hitovat bot turetu nebo ne. Jako... Nechci být stříček síček, ale... Nice punch back here by FlyQuest, but again, it's the map play from Gen.G. They are the masters of macro. They play the map so incredibly well. So meanwhile, they're pushing in bot, they're pushing in mid, they're shoving these waves, and they're constantly tackling. Pár killů pro Sejuani, ale bohužel není úplně jako to, co hledá. No právě. FlyQuest, jo, v té hře, jo, tady prostě... No. Tohle vypadalo docela hratelně, ještě když nad tím přemýšlím. A je to double flash teda, jak Kennen, tak Chovy flashovali. Škoda, že ten kill nevzal ten Masu, to bylo strašně hezký, kdyby tyhle kille prostě dostával ten Ezreal, no. Blbý je, že 2 killy už má Sejuani z těch dobrých gangů. Jako on to zahraje korekt, ale pak to musí dorazit, bohužel. Přímě jsem nečekal, že NA bude konkurovat Gen.G. Podle mě to nečekal nikdo. Podle mě to nečekali ani ti NA hráči. Nečekali, hej, po té hře, co vyhráli, tu třetí hru, co vyhráli, tak na sebe dívali se úplně jako nevěřícně. Hence je dead. Okay, nice. Dobrý pick. A teď záleží, jestli Tristana si týpne na top lane a vemou tier 1 turetu. Renekton se nesmí nechat divenout. Tady jsem si docela jistý, že by měla Tristana týpovat na top lane. A ne, co dělá? Myslíš Orianna? Ne, Tristana. Jako na counterplay, nebo? Jo, to taky. Ale že Tristana bude týpovat a Orianna tu měla týpovat taky. Oni ho nechávají bejt? Oni ho nezabijou. On to clearuje. No, jako ona po něm jde ta nedaví, no. Tady škoda, že Orianna je tak strašně late. Pěkný flash, pěkná škoda. Tady je to vůbec fakt bad, tady je to fakt bad. Tady to Ori měla celou dobu týpovat. To bylo tak obvious, že to udělají. Nebo měl opouštět tu věž rovnou, že jo? No, jasný, no. V oboje bylo korekt, pustit věž, anebo dávat okamžitě TP. Teď ty vole nemají ani jedno. Kdo chce víc, nemá nic. Nidali má 162 CS. Tyjo, ještě, že to Lehens netrefil tu ult. Jo. Počkej, to je docela dobrý. FlyQuest is down 3,000 gold. They've got to be very careful about these fights that they take because Gen.G are at a point of comfort.
Gen.G continue to demonstrate their mastery over macro. To bude to strašně nepříjemný. Teďka ta Nidalee je neuvěřitelně strong. Je úplně šílená, Item, jak ona bude bestiální. Ona má dost životů z té masky, i dost damage v základu, ještě bude mít hodinky znova. Mercury's do toho. A protáhne je přes tu fázi, kdy sílí ta Tristana s tou double marksman kompozicí. Takže ty budeš mít damage z Tristany, utilitu a další damage od Ashe a máš Xanteho, do kterého my, jako zase my, jako NA, nemáme žádnej damage. Do toho Xanteho tam nebude nikdo nic dělat vůbec. Tady prostě tohle bylo... Jo, hodně blbý, no. A to bylo hrozně obvěz. Tohle normální play, který už by už na tyhle úrovni měli prostě vědět hrát, no. Fly jsou stejně NA jak EU, no spíš jsou víc EU a Korea teda. Protože FlyQuest hrajou dva Korejci, pokud se nepletu, ne? Nebo? Počkej, já se podívám. Quad, jo, a Arrow, ale ten je substitute. Busio je Američan, Masu je Kanaďan. To znamená, je tam jeden Američan, jeden Kanaďan, dva Evropané a jeden Korejec. Ano. A ještě jeden teda Korejec, jsou tam i dva Korejci, no, v substitute. Dva Korejci, dva Evropani a dva Američani, když Kanadu budeme brát jako amíka. A EU coaching staff, no. Jo, a evropští trenéři, takže je to spíš víc evropský tým než americký. A tady začíná být problém makro Gen.G, no. Kdy oni farmí, ježiš ten Arrow, pane bože, tak to bylo, ty vole, tak to bylo navádějící mi, ty pičo, tak to ne, vole. Tak to ne! Teď jsem to mil. Oni farmí golemy a grompy na cooldown, takže prostě Inspired bude strašně behind. A sidelinky budou hrozně ahead. A Nidalee má masku, která je hrozně nepříjemná. A nemají vůbec jako jak damage. Nezabijou, nemají jak. Jsou si jistí? Tady tím chasem? Tady to ještě můžou otočit, podle mě. A hlavně chceš vidět, vole, když rozbije kraba. No a hlavně tyjo, Tristana furt farmí a bere grompy, bere golemy. Tady to makro začíná být problém pro Fly, hodně velký problém. Však teďka už jsou 4000 goldů ahead. Čistě z makra prostě, že berou jungle campy na cooldown, který se spavnou Inspiredovi. Oni berou všechny svoje jungle campy a pak ještě invadou enemy. To mají velký obchod. Celý jim to prohrává. Is just a brick wall that can constantly push in waves, constantly create avenues of attack for Canyon. And when we looked at game 2, where Gen.G won, it looked like they were doing a lot to FlyQuest of what FlyQuest did to them in the previous game in game number 1, with the 80 carry domination, with snowballing through that early game. And now when we look at game number 4 and compare it to game number 3, it was FlyQuest's top and jungle. No oni budou, teď by koučové měli vymýšlet draft jako na tu 5. hru, no. Jo. A co tam zase pikno, aby to zase dávalo nějaký smysl prostě. Abych tam, něco prostě zase, jak tam byl ten, jak Nunu, hlavně ne Nunu. To ne, a hlavně ne Orianu už, prosím. Jo, Orianu taky. Já nevidím ten benefit v té Orianě, celou dobu to prostě nevidím tam. Ten stun dá, to je hezký, tam je teleport. Oni ho nezabijou, oni nemají damage. Oni to tady trnou, tady je to ještě over, on to ještě trne. Jo, oni to ještě otáčí, ještě arrow, dobrý side, počkej, Chouinti. Ale to je asi jedno, hej. Já tam není Ezreal, tam není nikdo, oni kolapsili daleko dřív, já teď vůbec nerozumím tomu, co se děje. Já doufám v toho z Fiddlesticka nebo něco takového. Proč teď Nidalee skáče každý 2 vteřiny? Proč ne? Protože může, proč ty neskáčeš každý 2 vteřiny, ha? Kdo neskáče, není Čech, hop. Ale predikce to byla krásná. Jsme se na to podívali a řekli jsme, tak, a oni teďka za 16 minut srovnají, vole, zase, a pak půjdeme zase na blue side. To je jako zase shitstorm, tahle hra. Budeme se modlit za nějakého Fiddlesticka nebo prostě něco takového, no. To by podle mě bylo fakt good. I feel like we're going to Silver Scrapes. I think so too. Gen.G are just playing this game out so incredibly well. FlyQuest are going to keep looking for opportunities, but the opportunities are going to get fewer and further between. It feels like Gen.G are doing just a perfect job of not allowing FlyQuest any meaningful way
to fire back. Anytime FlyQuest looks for something, Gen.G's ready to respond. An Ash Arrow from across the map, a teleport to show up and protect somebody. A fourth dude when 3 dudes can't get the dive done. Gen.G is prepared here in this fourth game. I mean, they just can't kill Keen, right? You know, he's stacking so Se ani nevšiml, že má Vipo zase 0-4-0. Renekton taky není ono, ať se to urgotá nebo prostě něco takového. Ne, zatím dvakrát pikli pičoviny A crazy věci a vyhráli. Dvakrát šli na red side, piknuli Renekton Oriana, že jdou hrát normální lolko a prohráli a dostali strašný stom. Mordekaiser Vipo by byl taky good. Morde je taky takový champ, který je prostě atypický, no. Na Herdina to zahrát. Bunga bunga. To get to this point in the game where Quad has Magic Pen, where he has a Death Gap, where he has all these items in the AP behind that Magic Pen, and where Masu and him can actually threaten the front line, because that is feeling like that is a good 20 minutes off, and I don't think to si děláš prdel. Dvojí TV, ER dvojí TV, A159 donátit 100 korun českých. A to ještě nevíte, že ten Američan má polské občanství a ten Kanaďan se narodil v Iráku. Sort of option to get those in this game. It's not been about the 5v5, it's the skirmishes, the 3v3s, the 2v2s, the fights that happen before the objectives even spawn. No, 6 goldy, tady ale mají dobrou pozici zase celkem. Vipo, možná. Dobrá ult od Ash. Jako přežije nejspíš, ale teď, a co s tím Xantem? A co s tím Xantem? Máš tě jump, jako, tohle není fér. No, Fiddle, jo, oni tam ještě nechají toho Masu, ty vole. Twitch, Tarek, Soraka, Fiddle. Seču ult trošku vedle. No to je jedno, 0-5-0, Renekton ti tady jako moc prostoru neudělá pro tvůj front to back fight. Teď spolíháš jenom na to, že Masu to vypoukuje, ale on má jenom v úvozovkách 2 itemy a nemá ani flash, že jo. Pro něj to bude hrozně těžký hrát. I když jako na ten peel back je ten Ezreal fakt jako asi nejlepší champ, který ho mohl vzít, to každopádně, ale teď už ho má jenom. Mohl dosáhnout na red buff na basic attack, tak hotovo. To bylo 16 nedali. Ježiš, to je shitstorm. Nic, jdem vařit. No, musíme něco uvařit, nějaký draftos. Gen.G running away with this one, playing the map so incredibly well, knowing their limits in these fights, knowing how to extend the advantage to impossible lengths. TP behind. Santovic coming. Tento tam solo killne. Měli by keepovat Baron damage. Jo, keepuju. A Mumu se stále bude taky jako fajn. Ale furt to není tak jako super, si myslím. Se líbí, jak ten Xante prostě vidí toho Rakana a cancelne mu ten engage. Tím dvojitým Včkem. To je crazy. Zlákol jsem se, jo, já taky. Co? Good target focus there from Gen.G. Immediately peeling for Pays. Once he creates space, the shockwave does connect onto Chovy and Canyon, but it barely tickles them. 5 picks at Johnny, ain't it? FlyQuest have nothing left but to retreat. Exactly, and I mean FlyQuest, they know it was always going to be a long Darius, nevím, jestli se hrál na World. A Darius by byl taky dobrý. Jo, Vipo hrál. Jo, okay. No, tak Darius Urgot na top lane, máme vymyšleno. V jungle je to nějaký Fiddlestick, Diana a Mumu. Nebo toho Amumu moc nefiluju. Evelyn třeba, nebo něco. Midlane to musí být nějaký scaling AD. Nebo něco. Okay, jako Fiddlestick uděláme po hře přípravu na draft. Jak bychom to viděli my, v ideálním světě, jo? O pauze to tady dám dohromady, už to tady mám otevřený. Dobře.
as they continue pushing up here in the top lane. Chovy, between his own rapid fire and the buff from Canyon's Nidalee, is an absolute machine gun on this Tristana. The DPS is out of control. He's got the quick play. Možná, když nad tím tak přemýšlím, začínám být trochu fanoušek toho Nunuho, který tam byl pěkně na hovno. Protože aspoň nad tím tolik nepřemýšleli. Cape vypol backline. A to prostě dobrá shockwave, ale ty nemáš damage na ničem, to je úplně jedno. Sleduj, co dělá ten Xante do prdele. No, není to bast. Hele, za mě, já bych kuknul něco jako Urgot, Fiddlestick. Co jsem to chtěl na sakra? AD Mage nějaký. Normálně Yasuo, no, nebo Yone. Hraje oboje. Ale Yone bude v banu pravděpodobně. Ona projde Serafín, ale díky tomu. To je prostě... No, neprojde podle mě, protože oni banují Auroru na blue side. To je hrozně blbý, že oni nehrajou Auroru. A tím pádem Gen.G nemusí banovat Aurora Yone red side. Víš, takže oni mají jeden ban navíc. Bohužel. Což je prostě... No, minule banovali... do zadku. Minule banovali Iverna. Myslím, že Ešku. A Yone a zůstala Serafa. A Skarner. A šel se first pick Skarner, že jo?